diet u nás. Babička mu peče v dolky. Orientaci má jinou nežli na holky. Hej, nadává všem a dělá na hovno reakce. Jeho kámoš Fanda mu dělá službičku na sedačce. Excelsior, dámy a pánové, titul čeho kriplovskýho videa. A je to tady. A zase se zase rumoukou, semenem, hovnama. A já nevím ještě čím vším. Tak jo, je tu další, plním vaše kriplovské úkoly. Ano, strašně se vás těším. Napsali jste zase velice chytré, promakané otázky, jako vždycky, vy jste hrozně chytří lidé. Mimochodem, mezi těma chytrýma otázkama jsem si napsal i samotný scénář. Takže, já tady budu dotahovat jako datel a vyhrneme se na první úkol. Black, zavolej Gramixovi a celou dobu hovoru se chovej jako T-Rex. Hello? Co je? Ty sračko, vole, da! Zasrnou! Hotovo. Ty vole, já jsem studoval, můžeš jako kokot, ty vole. Já vypadám jak čurá na tý kamerce, to je hrozný, vole, co mám dělat? Ginix. Pusť mamce Pornhub. Mámo, hele! Já ti už si to ukázal, koukaj na to. No co, já tady musím na vás jít uchlízet a všechno kolem toho. Jeď se na to podívej. Fajn. Ty jsi ale blbej, proč mu ukazuješ tady ty prasárny? No co je? Tak já myslel, že když tam hraješ, tak si ti to bude líbit, ne? Abnormál. Otevři okno a aspoň půl minuty zpívej haleluja. Ty vole. Haleluja. Ty pičo. Nějaký Hirek nebo Hinek, já už nevím. Jebni hlavou o stůl. Jo, ty pičo. Grasl. Nic. No konečně nějaká normální věc, můžu v klidu odpočívat. 2 hours later. No. Ty kretény, tak něco na tom videu dělej, ne? Hele, táni do hejzlu, ty zmrdě, já si budu na videí dělat, co chci. Já ti jenom říkám, že si nemůžeš dělat, co tu chceš a musíš... Hele, dopadneš stejně jako můj Alcatel, tak do špičů. Jo? Tak tohle budeš to, ty píčo. Ale hovno, táni do hejzlu. Člověk se může dát ani pauzu, vole. Vojta napsal, vem mouku, pak cukr, pak jar, pak pínu do vany a udělej se z toho pití a vypí to. Kdyby z toho dostanou otravu, ne? Tak jo, lžička, mouka, cukr, sklínkos a jaros. Bohužel pivnu dokupili nemám, protože vlastním skurvenou sprchu, takže nemůžu. Tak jdeme všechno namíchat. Tak jo, dáme tam první mouku, můžete dát v komentacích, jestli je to mouka nebo něco jiného. Tak jo, vtipneme, koks, teda mouku. Svňa, to nejde, mám moc co vole dát, takže musím to vole, já mám tady 100. Ty vole, už toho jsem na zemi. To jsem nechtěl. Mouka. Cukr tam taky je. A starý dobrý jar. Tak pojď. Tak to jo. To stačí. Nebude to jedovatý, ty vole, ahoj, vole, to prostě posrany. No. Nevypadá to tak zle, co si budem. Ale co už. Čte hrudky. Vypadá to jako nějaký skurvený multivitaminové, no. No. Na zdraví. Kurva!
Jste piča. Co to kurva bylo? To ne, tohle to ani hovno. Ty zmrdě. Mně se jako fakt, při sámbou, mně se jako fakt navalilo, mně se už fakt jako chtělo zvracet. Hej, jsem to zablobal, fakt jako tohle se zkuste, já se vám fakt jako navalí, ty to je fakt růst. No. Luka Zarda nebo Zajda, nebo co to je, vole, 11. Dej do komentáře pod video kód od nepoužité paysafe karty. To by se ti líbilo, píčo. Ajaj, kvanty. Udělej příspěvek na IG, kde píšeš, že jsi gay. A hlavně to nemůžeš smazat. Hodně štěstí. Jo? Tak to je skurveně dobrý, kvanty. Velice si hodně ty zrovna! Ne, mám tě hrozně rád. Tady je důkaz. Co včera napsala? Dej pusu Gramixovi. To bude horší než ten nějak. Gramixy? No. Two hours later. A budeš to ještě jíst? Jakub Brouzek nebo Brouzek, nebo co to je, já můžu jíst. Nasyp si do obliče mouku. To byl ten bordel. Že já vás čuráky poslouchám. No. Aspoň na zemi není mokro. Tudíž se to nezmíchá. OK. Vysavač! Ještě aspoň, že mám ten vysavač dneska. Vole, mě to nedá očí. Pod zemu bych vykoupal. Hned vykoupat, se rovná. Pod zemu se vykoupat. Nevidím ani piču. Grasl. Proč se s mým BMX kolem na bike ride? Bohužel Grasl nemá dneska čas, tudíž musím využít něco jiného. To piči, tohle není fake, tohle je fakt real. Okrame, pánové, vám, že se vám toto videjko líbilo. Brejle. Dejte like, odběr, dole v popisku Twitch, Instagram, dejte like a odběr, co vám říkám, kurva. A my se uvidíme u dalšího kryplovského videa. Čau, koně mrzí.